Dobrý den, jsem Adam Plachetka a zdravím vás ze Znojma, kde se právě chystáme na poslední představení Handlova Saula. A to bude moje poslední vystoupení v České republice až do 16. ledna, kdy se na vás na všechny těším na viděnou v Kultu aréně. Určitě to bude stát za to, přijďte se podívat.